Hledáte auto do každého terénu? Extrémní klimatické podmínky, sníh, písek, bláto a voda. Představuji vám tento terénní speciál Lada Niva Xtreme Cross AMC. Klasická třídveřová Niva nabrala v provedení Xtreme řádně na objemu. Nyní ji zdobí masivní přední nárazník s integrovanými světlomety, rozšířené blatníky, velká zpětná zrcátka, vyhledávací reflektor a zadní část vozu uzavírá kovový pevnostní nárazník. Vozidlo je vybaveno dvěma přídavnými příplatkovými nádržemi, každá o objemu 70 litrů, které spolu se standardní 42-litrovou nádrží zajistí dojezd přes 1500 km. Že vám nevyhovuje třídveřová karoserie? Ladu Nivu Xtreme Cross AMC lze osadit jakoukoliv karoserii na bázi Lady Nivy, včetně varianty pětidveřové nebo pick-up. Tyto obří pneumatiky jsou určeny do nejnáročnějších podmínek. Vzhledem k nízkému tlaku huštění pohlcují vibrace i nárazy a proto výrazně šetří samotný podvozek. Další nespornou výhodou je jejich využití na nespevněném povrchu, včetně sněhu, ledu, písku, bláta a vody. Ano, Lada Niva Xtreme Cross AMC totiž umí plavat a dokonce přejet člověka bez jakéhokoliv zranění. Obě nápravy jsou tuhé a odpružení tu zajišťují listová péra s teleskopickými tlumiči. Zkrátka ideální kombinace pro jízdy v terénu se zachováním dlouhé životnosti podvozku. Všechna čtyři kola jsou permanentně poháněná a v obou nápravách najdete samosvorné diferenciály. Jako u každé Nivy je i u modelu Xtreme Cross AMC uzávěrka mezináprávového diferenciálu. Nejlepší věc se ukrývá pod kapotou. Jeho pohnou jednotkou je léty prověřený benzínový čtyřválec o objemu 1,7 litru. Jeho výkon 61 kW a 129 Nm točivého momentu dokážou tohoto obra rozhýbat k rychlosti až 100 km za hodinu. Vzhledem k jednoduché konstrukci a rozvodu řetězem má tento agregát dlouhou životnost a nízké náklady na údržbu. Také průměrná spotřeba 12 litrů na 100 km při provozu na silnici je na tento speciální automobil více než přijatelná. Čtyřmístný interiér je téměř shodný s původní předlohou. Odlišnosti hledejte na středovém panelu a v absenci středového tunelu. Řadící páka pětistupňové manuální převodovky a páky pro řazení redukce a mezináprávové uzávěrky jsou situovány přímo v podlaze. Touto otočnou páčkou přepínáte mezi jednotlivými nádržemi. Nechybí tu elektricky ovládaná okna a střešní okno, které je zcela odnímatelné. Při jízdě mimo silnice mohou nárazníky a blatníky nepříjemně překážet. Proto byly v modifikaci AMC zkonstruovány tak, aby byly snadno odnímatelné. Jednoduchým vytažením závlaček lze během chvilky automobil odstrojit a díly uložit do zavazadlového prostoru. Lada Niva Xtreme Cross AMC si najde své využití pro častou jízdu v terénu nebo jako volnočasové auto pro zábavu. Vozidlo i všechny jeho karosářské varianty jsou dle evropských předpisů homologovány jako speciální terénní přepravník kategorie Z. Ladu Nivu Xtreme Cross AMC je možné provozovat na pozemních komunikacích v zemích Evropské unie a Evropského hospodářského prostoru.